Jediná věc je nezbytná pro triumf zla, aby dobří lidé nic nedělali. Edmund Berg. Česká televize uvádí kanadsko-americký film Hitler Vzestup zla, část první. Parsifal je německý ideál. Kombinace síly, odhodlání a čistoty. Dobrý den, pánové. Můj syn Adolf. Tohle býval můj stůl, než jsem šel do penze. A proto se musíš ve škole hodně snažit. Ty starý pitomče. Je úplně normální na chlapce v jeho věku. Moje boží prokletí za to, že jsem si vzal svou neteř. Strýčku, nebuď absurdní. Nakonec dostaneš, co chceš. Budeš malíř, umělec. Cokoliv budeš chtít, ty můj malý genie. Parchante jeden, zase si mi vypálil úly! Stříčku, víš, co si myslím? Myslím, že by ho měli vzít. Je to nadaný malíř. K čemu potřebuje přírodopis a matematiku? Stříčku. Stříčku, co je ti? Pane bože! Adi, pojď honem, pomoz mi s otcem! Pojedu do Vídně, máti. Co? Chci vidět operu. Velkou operu. Chci studovat na Akademii výtvarných umění. To je daleko. Ztratíš se tam. Slyšela jsem mnohokrát, že tam jsou ve výhodě Židi a Cikáni. Já nejsem chlapeček, máti. Je velmi nemocná. Nedožije se Vánoc. Má rakovinu prsu. To je lež. Vím, je to těžké. Pro moji kariéru udělá cokoliv. Můžete začít. Za 30 minut vaše skici vyberu a zítra touhle dobou budou jména těch, kdo v této části zkoušky uspěli, vyvěšena na dveře. Uspěl si u té zkoušky zkreslení. Přijali tě. Jednou ze mě bude velký umělec, máti. To já vím. Andělo. Já vím, že je tvůj nevlastní bratr. Ale musíš se teď o něj starat. Jako by byl tvůj vlastní. Je velmi citlivý. Nevím, jak beze mě přežije. Ano. Amen. Tady já vím, je to těžké, ale musíš být statečný. Neříkej mi, jaký mám být! Měla si ji ráda. Byla to jen tvá nevlastní matka. Ty neumíš mít ráda nikoho. Jsi jen trdlo. Palík. Dobrá jen na chov takových čubek, jako jsi sama. Je mi líto, pane Hitlere, ale vy nemáte styl. Vaše postavy jsou jako domy, není v nich život. Snad abyste zkusil architekturu nebo scenografii.
opravdu lituji, ale teď mám přednášku. Hodně štěstí. Mám se dobře, jen čekám na své dědictví, to je všechno. Za to můžou Židi, víte? Hrnou se do naší země, kradou chléb z našich stolů. Zeptejte se starosty. Dobře řečeno, herr doktor. Jsou to hnusní vrci. Jo! Vidíte šelmy v lidské podobě. Co všechno můžou tyhle, víte? Hrnou se do naší země. Berou nám jídlo od úst. A my Němci tady hladovíme. To není k smíchu. Promiň, já myslel, že právě ty jsi Žid. Vypadáš tak. No tak, zbuďte se! Z posta ven, holem! Máte 10 minut, abyste vypadli! Moje nejdražší sestro. Studium mi jde dobře. Mému umění se tu dostává velké pozornosti. Než se naděješ, budu slavný. Těším se na své nadcházející narozeniny, až mi připadne mé dědictví. Rád bych věděl, jestli ho můžeš přivést osobně. Budu tě čekat na nádraží pod velkými hodinami. Adi, jsi to ty? Ano. Proboha, co se stalo? Vždyť si psal, že se ti vede dobře. Trochu smůla. Máš to? Mohl si něco napsat. Mohl se zvrátit domů. Pozdrav strýčka Dolfy Hogan. Ona je plachá, ale velice něžná. No jo. To Židi. Židi tu vlastní galerie a my kupujeme obrazy. Poláci pracují skoro zadarmo, já nemám práci. To je hrozné. Víš, v Linci je práce dost. Ha, to je snad vtip. Ne, mluvím vážně. Na, všechno nejlepší. Náš otec se na to nadřel. Linec, to je poslední místo, kam bych šel. Tady zůstat nemůžeš. To jistě ne. Co nejdřív z toho rasového Babylonu odjedu. Tam, kde jsou praví Němci. Válka! Válka! A teď táta napouště ho arcivévodu Berry k válce! Pojďte blíž! Nechte mě mluvit! Anglie, Francie a Rusko sjednocují síly proti našemu spojenci Rakousku. Musíme stát při něm. Jednotní, připravení k oběti. Naše životy nejsou nic, naše země je všechno. Teď jsme jenom Němci! Válku! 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 Válku!
Gratuluji, vojíne. Hitlere. Jste jedním z pouhých 600, kteří přežili bojový křest. Mám tu čest povýšit vás do hodnosti desátníka. Děkuji, pane. Vítejte ve válce. Potřebuji, aby jeden z vás doručil zprávu. Zde, seržante! Zemi! Zemi! Tohle vezměte. Poručíku Gutmanovi. Na velitelství. Počkejte na odpověď. Oxel, sedni! Sedni! Tvá snoubenka má svou hlavu, Addy. Oxel, sedni! Dělá se mě hlupáka! Snažit se mě ponížit! Tak teď si sedneš! Tak to stačí. Všechny to zabilo. Celou rotu vybili. Celou rotu ovšem, až na mě. I mého psa. Tu malou Foxel. Jen pár vteřin před dopadem střel. Mě vyvedla ven, jako by to věděla. Byla tak plná lásky, tak přítulná. A pak v okamžiku, po smrti. Ale ne, spíše v tom guláši. Promiň. A vystřelil jsem. To říkáš jen tak. Dal jsem pistoli k palci a bum! Jízdenka domů. Za každý palec, co si ustřelíš, zemře 10 lidí, protože nejsi tam, kde je máš chránit. Prohrajme bitvy, vydáme zemi. Zemi, kterou jsme získali krví a obětmi, za kterou umírali tví bratři. A vy tu sedíte a hrajete karty. Desátníku, to stačí. Vy máte položit život? Desátníku, tohle nestrpím. Můžete chodit. Já vás propouštím. Do rána, ať jste pryč. Rozkaz. Pacifisti. Marxisti. Socialisti. Židi. Teď si říkají komunisti. Jsou všude. Jen tady... Na frontě ne. Kdo ti nachcel do mozku? Prosím, znáš nějaké židovské vojáky? Rozhlédni se, vidíš nějaké? Já jsem žid, Addy. Tak sklapni a jes. Tohle se tam musí dostat co nejdřív. Moc času nezbývá. Je to nebezpečné. Kdo z vás to dokáže, vyslouží si železný kříž. Rozkaz. Jděte s Bohem. Rozumím. Desátníku? Nic, pane. Splnil jsem váš rozkaz, pane. Zasloužím si řád.
Riskoval jsem život. Všichni riskujeme život. Každý den. Dal jste mi slovo, poručíku. Věřte mi, být to jen na mě? Já vám věřil. Ostatní se vám smáli. Jak to myslíte? Vždycky jsem se vás zastával. Když někdo řekl, těm se nedá věřit, ukázal jsem na vás, pane. Zhluboka se nadechněte. Málem je cítit francouzský parfém. A počkejte v Paříži. První tam ven! Dobrý večer, pánové. Jdu vám říct, že si ráno všichni zbalíte. Posílají nás na východní frontu. Pane, jsme jen 50 kilometrů od Paříže. Bude to jako ústup. Je to rozkaz generála Hindenburga, desátníku. Tohle je vaše odměna. Řekněte to mužům v přední linii. Rozkaz! Takhle se válka nevyhrává. Hyperit! Nasadit masky! Hyperit! Nasadit masky! Hyperit! Nasadit masky! Hyperit! Nasadit masky! Hyperit! Nejste slepí, desa. To ten plyn nedělá. Podráždí oči, opuchnou víčka. Až vám sundáme ty obvazy, budete vidět stejně dobře jako dřív. Za jak dlouho se můžu vrátit na frontu? Na to nemyslete. Je tu budoucnost. Máte ženu? Snoubenku? Na to nemám čas. Já musím zpátky. Musím na frontu. Abych... Zpráva, herr Abych... Pánové, věnujte mi pozornost. Mám tu pro vás důležité oznámení. Vrchní velení armády dnes schválilo vyjednávání o podmínkách kapitulace. Válka skončila. Ne! Musíme se teď vydat na milost vítězů. Zmraky! A modlit se, aby byli velké. Ticho! Jednotky Freikorps, vedené kapitánem Ernstem Rémem a dalšími, dnes po dvou vypjatých týdnech komunistické vlády opět převzali město. Co bude teď, když vyšlo najevo největší německé tajemství, že demobilizovaní vojáci jsou v naší zemi stále aktivní a ozbrojení? Herr Gerlich, přijdete pozdě. Bez obav, Frau Schmidt, tohle nikdy nezačíná včas. Jaká forma vlády nás čeká po zhroucení monarchie a teď komunistického režimu? Hluboký pocit... nacionalistické hrdosti vytryskl proti... Ne, navzdory komunistům, státům dohody,
navzdory všem, pro které je s Německem konec. Tak pozor všichni, dělejte, začínáme, začínáme! Co vy tu děláte? Promiňte, promiňte. Pane soudce. A, herr Gerlich. Dobrý den na zprávy, špatný na svatbu. Díky, že čekáš. Bez tebe jsem dost dobře začít nemohla. Oficiálně jsou rudí pryč, ale armáda musí mít jistotu, že to tak zůstane. Je mojí povinností jako šéfa armádní rozvědky předejít takovým občanským nepokojům, k jakým tady došlo na jaře. Vy prý jste velmi upřímní ve svém nacionalismu. Já věřím v Německo. Dobře. V tomhle městě je teď téměř 50 politických frakcí. A já mám v nich své informátory, abych poznal ty nejagresivnější. Zajímá vás to? Informování? Jedna z těch skupin je Německá dělnická strana. Vede ji nějaký Anton Drexler. Scházejí se vzadu v pivnici. Jen záminka dát si pivo, řekl bych. Ale navštivte je a řekněte mi, co chystají. Já nepiju. Tak jen poslouchejte. Ale účast rovná se otroctví. Tohle berlinocentrické hospodářství, které se v současné době hroutí, nám nedává jinou možnost, než vyhlásit nezávislost Bavorska. Ještě dvě piva. A stát Bavorsko se musí separovat od Německa a ustavit vlastní národ. Šílenost. Ovšem, že jsme jiná společnost. My jsme převážně katolíci, oni ne. Všichni jsme Němci. Kulturně snad je tady podobnost, ale i přesto... A to Parsifal, Lohengrin. Mladí muži, já tady mluvím o realitě, ne o pohádkách. Mluvíte tu o čistokrevném německém národu, což není pohádka. Jak jsem říkal, účast rovná se... Zjistí, kdo to je. Co je to? Moje hlášení o Německé dělnické straně. Já jsem žádal jen pár slov. Ptali se, jestli k ním chci vstoupit. Ještě jsem nepřijel. Máme se o ně zajímat? Víc vidět nepotřebuju. Klubová záležitost nejnižší formy. Ale ta utajená politika. Národní program musí zahrnovat odstranění Židů. Jak to souvisí s vaším hlášením? Přidal jsem pár myšlenek. Nesouhlasíte? To není proveditelné. Je to proveditelné. Prostě je vyhnat. Deportovat, když bude třeba. Představte si svět bez nich. Čistý. A posvátný. Myslíte, že ve Valhale jsou Židi? Máte pro mě papíry, Majere? Ano, kapitáne Rehme. Rád bych vám představil desátníka Hitlera. Je to jeden z našich informátorů. Omluvte nás, desátníku. Je divný, že? Mám to potěšení představit hostujícího řečníka dnešního večera. Mnozí z vás si pamatují jeho poznámku na naší minulé schůzi. Takže přichází pan Adolf Hitler. Když jsem byl malý, tak jsem slyšel příběh. Hlasitěji. Slyšel jsem příběh o svatém grálu. A jak ho mohl najít jen někdo čistého srdce? Vždy tu šlo o neposkvrněnost. Ale nastaly nám zlé časy. Naše armáda je v troskách. Hospodářství se hroutí. Ale náš problém není chudoba ani slabost, ale lhostejnost. Na hlas! Jo, jo! Poslouchá mě někdo? To je problém dnešní doby. Čem je to jedno?
Žádný div, jestli vyhyneme. Hrdost! Hrdost je zbraň! Meč, který máme proti nepřátelům. Ale nemylte se. Jsou silní. Silnější než my. A nemluvím tady o Francouzích nebo Angličanech. Nepřátelé žijí mezi námi. Socialisti, komunisti, cizí vetřelci, kteří přišli do naší země, aby nás zničili a ovládli náš život. Během půl roku od pádu komunistické vlády dala nová německá demokracie vzniknout desítkám politických klik. A žádná z nich neroste rychleji než německá dělnická strana, nově přejmenovaná na Stranu nacionálních socialistů, jejíž zapálený řečník Adolf Hitler káže proti vlivu cizích vetřelců. Nejchamtivější, nejskaženější! Kdo jediný je zodpovědný za morální úpadek, který teď ničí naši společnost? Židi! Židi! Jo! Ano! Teď si říkají Němci, ale tady jsou a vždycky byli nevítaní a nežádoucí a jsou všude! Pronikli do naší vlády, obrali nás o úspory, oloupili nás o rodiny, o dědictví. Řeknu vám, přátelé, tohle je válka. Válka, v níž dojde k obratu. A z těch vetřelců se stanou oběti. Haló? Frido. Herr Haftinger. Ráda vás vidím. Podívejme, kdo je to? To je malý Egon. Vypadá přesně jako vy v jeho věku. Frido, to je moje žena Helena. Vyrostla v Americe, ale neboj se, je z dobrého německého rodu. Její rodina je z Brem. Ach, těší mě, Frau Haftinger. Omluvte ten nepořádek. Ráno to musím uklidnit. Frido, tím se netrapte, je to hezké. To bude dobré. Chceš si ho pochovat? Ano, moc ráda. Překrásný. Pojď. Líbí se ti? Je to nádhera. Přesně tak, jak jsi sliboval. A to není ani polovina. Jsou tu teď takové příležitosti. Německo se začíná obnovovat a my vyděláme spousty peněz. Drahý, není slušné mluvit o penězích. I pro zemi to bude dobré, až uslyšíš mé plány. Neunavuj mě svými plány. Nech mě jen pořádat večírky. Myslím, že už jde. Kde jste byl? Už je čas začít. Jo, a příště přijďte předem, aby vás lidi viděli. Můj příznivci by mě zdržovali. Dneska je tu dost prázdno. Nesmysl. Je tu víc lidí než minule. Bohužel tam venku je pár komunistů. Takže s tím řečněním opatrně. Rvačka by nás dostala do novin. To my přece chceme.
Německu bude zrušena veškerá vojenská služba. Německo zaplatí válečné reparace za škody na životech a majetku civilistů ve státech dohody. Odpovědnost za vypuknutí války zůstává pouze na bedrech Německa. Jen několik z požadavků Versaillské smlouvy. Nemožné, řeknete. To nás zlomí. Nechápete, že o to jde? Oni nás chtějí zlomit. A kdo jsou podle mě oni? Jsou to rudí! Ti blázni, co šíří nemoc zvanou komunismus u nemyslících snílků! Podívej se na ně! Právě, ty keci! Nejúčinnějším lékem jsou kulky! Ty nás od těch idiotů vyléčí nejlépe! Idioti jsou lidi jako ty, nemají co říct! Vápni! Marx byl žid! Komunistickou stranu vedou Židi! Je to spiknutí! Chtějí zničit Německo! Znečistit naši krev, proniknout do našeho života! Srazit nás! Chtějí vyhladit árijskou rasu z povrchu země! Fritzi, ty píšeš? Ne, jenom přemýšlím. O čem? O tom, co se děje. V Mnichově, Bavorsku, Německu. Tak mám tři soky. Je to strhující. Sophie, Německo je na křižovatce dějin. Vychoval nás císař. Říká, co máme dělat. Teď konečně myslíme sami. Nalevo máme komunisty, ve středu sociální demokraty, s pravicí spojili síly Freikorps. Je to velká politická rvačka. Nemáš z toho strach? Ale proč? Z rvaček nevzejde nikdy nic dobrého. Kdy to vy chlapi už pochopíte? A kdy vy ženské pochopíte, že mimořádná doba vyžaduje mimořádné prostředky? Ano, válku, atentát. Dobře, dobře. Nebudu se s tebou hádat. Ale přísahám ti, to, co z té rvačky vzejde, bude mimořádné. Potřebujeme ve straně víc lidí, jako vy. My nenávidíme komunisty. Jdeme tam, kam jdou oni. Jestli tím děláme taky něco pro stranu, to je jen na vás. Já! Vždycky jsem vás velice obdivoval. Vaše pověst. Válečný řád. Ah, můj válečný řád je tady. Na tohle jsem pyšnější než na železný kříž. Mluvte o mě, pane Hitlere, a mluvíte o mých mužích. My tedy jsme vojáci. Víte, tihle muži spolu s tisíci dalších sloužili dobře naší zemi. I potom, kdy byli opuštěni svojí armádou, pokračovali v boji, aby smařili komunistickou revoluci. A teď najednou se bohatí, co nás podporovali, odvracejí. Proč? Já to nechápu. Když moji muži dokážou rozdrtit revoluci, dokážou ji taky udělat. Protože milují svou zem tak, jako vy nebo já. Ano. Je tady jediný menší problém. Jsou nezaměstnaní. Ano. Je to chvíle, co nám vůně krve brala dech. Půl světa jsme obehnali blátem v zákopech. Blízko bylo vítězství, tak proč jsme prohráli? Kde byli ti vůdci, v něž jsme dříve doufali? Slíbili nám, že to... Bože můj, Ernste! Jsi to ty? Friedrich Holländer, bože, co ty tu děláš? Vedu to tady, režiruju program, píšu písni. Já jsem tady šéf. Chodil jsem s Fredem do školy, byli jsme sparring partneři. V šermířském klubu. To taky. Ta ta krásná dáma je... Současný sparring partner, Helena Hanfštenglova. Velice mě těší. Friedrich Holländer, to je moje žena. Teď, když jsme válečníci bývalí, už nejsme to, co dřív jsme bývali.
Panuje deprese, což je pro ekonomiku špatné, ale pro kabarecký. Německý lid nepotřebuje demokracii, je pro boha. Potřebuje hudbu, smích, někoho, kdo mu řekne, co dělat, aby se seřadili a šli za ním. Neříkej, že jsi nacionalista. Jsem satirik Ernst. Nejnebezpečnější politik ze všech. Připravme se na všecko, a než přijde, bav se zatím Německo. Když jsme u humoru, zítra si jdu poslechnout Hitlera, co ty? Hitlera? Toho antisemitu? Nacionálně socialistického antisemitu. Říkám jim nacisti, jen abych je naštval. Prý lidi fascinují. No, to jsi velice liberální. Myslíš na Žida? Ano. Já ho nepodporuju, pro boha. Sbírám materiál. Tak si můžeme říct hrdostí, naše další válka přinese nám vítězství. My přežijeme, to nám říkají a myslí tím, že oni přežijí. Vzdali jsme se v listopadu právě v době, kdy jsme byli na prahu vítězství, zrazeni zbabělci a zrádci v našich řadách. My se nevzdáme! Jak je porazíme? Spojíme se, musíme se spojit pro velké Německo! Trošku ho upravit a může za něco stát. Je to karikatura. My se obětujeme, budeme bojovat, ale jen tak přijde náš triumf a my zvítězíme! Inspirace! Keťa si pověsíme! Komunisty roztrtíme! Vydezinfikujeme naší zemi! Očinovské hávědi! Zvláštní. Po 500 letech by měl být člověk zvyklý. Jeden národ! Ernste. Ernste. Zvítězíme! Promiňte, herr Hitler. Včera jsem slyšel váš projev. Zmínku o Wagnerovi. Řekli mi, že vás tady najdu. Že nevycházíte. Herr Hitler rád... Šššš! Nehrajte! Znám pár lidí, kteří by si vás rádi poslechli, ale do pivnice asi nepůjdou. Bohatí? Pár jich znám. Saloní politici, kterým jde víc o peníze, než o jejich vlast. Ano, ale jako hlavní propagátor strany jistě víte, že aby si peníze ochránili, budou platit. A slušné sumy. Když jim někdo důvěryhodný řekne, že je to sázka na jistotu. A proto jsem tu. Herr Hitler, zajistím vám velkou popularitu. Mnohem větší, než má on. Ale musíte uznat, ta barva upoutá pozornost.
Proč vy nemáte plakáty? Na vlajku. Všude by měly být vaše fotky s jménem napsaným velkým písmem. Možná uvažte výraznější vzhled. Například, když se řekne Lenin, napadne vás Bratka a Pleš. Není to krása, ale člověku to utkví v hlavě. Baroneso, v Americe tak otevřeně o politice nemluvíme. Tady se mluví jen o ní. Ovšem o jistých věcech se nemluví. O kapitánu Rémovi a jeho Freikorps. I když jsou rudí pryč, chce pořád peníze. Tak co máme Nemluvte dělat? Mi o demokracii. Masy se nedokážou vést. Za starých časů rozhodl jeden člověk, co je pro vlast nejlepší, a byla disciplína. Teď pořád všichni ovšem hlasují a výsledkem je chaos. Ale v Americe tohle funguje. Mají tam státy s guvernéry a prezidenta ve Washingtonu. Tady máme pruský stát, bavorský stát a tak dál a prezidenta v Berlíně. Struktura je v podstatě stejná. Ale není to totéž, Ernste. A ty to víš. Němce musí někdo vést. Nejlépe člověk pod naší kontrolou. Nemusí být chytrý. No, stačí podajný. A svobodný. Aby ho volili i ženy. Správně, kapitáne Geringu. Ten člověk, kterého jste dnes pozval, herr Hanfstengel, ten podchytil dělníky? Z části i dělníky, ale hlavně střední třídu, což je pro náš účel mnohem lepší. Uvidíte, že je dost přesvědčivý. Zatím je to nevybroušený diamant. Opravdu nevybroušený. To bude všechno v pořádku. Omluvte mě, prosím. Ale ovšem, má milá. Herr Hitler. Jsem Helena, Ernstova žena. Tolik mi o vás vyprávěl. Prosím. S veškerou úctou. Císař je zbabělec. Bez něho je nám lépe. My potřebujeme někoho s odvahou. S odvahou vyhnat ty cizí agitátory. Někoho, kdo by se usmíval před hlavní samopalu a tu chamrať zahnal do hajzlu. A to jste vy, pane? Ne, kapitáne Geringu. Já ne. Já jsem jen hlas volající v poušti. Především musíme odstranit Židy. Řídí naše banky, prohráli nám válku. Jen oni můžou za naši ekonomickou katastrofu. Pane, můj otec byl Žid. A většího vlastence byste u tohoto stolu nenašel. Díky němu jsem dnes tím, čím jsem. Barone? On určitě nemluvil o vašem otci. Myslel komunistické Židy. Je to tak, herr Hitler? Omluvíte nás, frau Hanfstengel? Prosím. Ano, drahý. Herr Hitler, prosím. Přijměte moji omluvu, prosím. Jistě to nemyslel neúctivě.
Máme s manželem v Americe několik židovských přátel. Tenhle člověk, madam, rozněcuje v naší zemi nenávist bodu varu. Jen pro své vlastní záměry, řekl bych. Bůh odpust vám i choti, že ho podporujete. Taky vím, jaké to je, když se zmýlíte v příteli. Když vás oklamal, pokud jde o původ. Čeho ještě by byl schopen? Jste velmi nadaný řečník, Herr Hitler. Myslím, že je to čest být s vámi u stolu. Začínal jsem jako dost nadaný malíř, kapitáne Göringu. A přinesl jsem něco, co musíte všichni vidět. Jednoduché? Árijské. Co to znamená? Prostě nepřemožitelný. Líbí se vám to, frau Hanfstengl? Přímo to hypnotizuje. Řekněte, Herr Hitler, uvažoval jste o zveřejnění? Výborně. Děkuji. Děkuji. Obratu v mém životě! Došlo, když jsem si strhl pásku z očí! A pak budeme triumfovat a zvítězíme! Že v celé své hrozné hanbě pověsíme ho keťasa! A my ho poznáváme! My ho poznáváme! To nám zaplatí! Zvítězíme! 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 Co se děje? Herr Hitler, my... Kdo je to? Moji přátelé, o co se hádáte? Německá socialistická strana nám nabídla spojení. Zásady máme podobné, můžeme dojednat nové stanovy a eliminovat rozdíly a společně budou obě strany silnější. Ale někteří tady jsou proti. Aha. Chcete vědět, co si myslím já? Ano, ovšem. Myslím, že jste zradce. Ale Herr Hitler... Tady není možný kompromis! Když jejich členové ze strany vystoupí a vstoupí do naší, to je jiná. Ale naše zásady jsou naše zásady. Ty nelze změnit! Dokázal jste, Drexler, že mám pravdu. Tohle je ubohá, amatérská organizace. A vy, jste šárlivý hlupák. No a jsme u toho. Kdo to psal? Nadělejte, že nevíte, co to je. Jeden z našich členů říká, že jsem nebezpečný demagog. Chystáte se mě zničit? Říkám vám, nepotřebuju vás ani vaši stranu. Vytvořím si vlastní stranu. Máte pravdu.
Ovšem, že se nespojíme, když nesouhlasíte. Někteří členové jen zpochybňují vaše finanční vazby, to je všechno. My jsme strana buržoazie. To musí mít jistý vliv. Chci vedení. Co? Odstoupíte z funkce. Jmenujete mě nástupcem. Ano. Ano, vše. Výbor mě jednohlasně schválí. Pak to veřejně oznámí. Věnujte mi pozornost! Vedení strany právě učinilo důležité rozhodnutí. Já už se dál necítím oprávněn vést náš boj. Takže teď mám tu čest představit vám nového vůdce. Náš nový Führer Adolf Hitler. Ne, trochu víš. To je ono, to je výborné. Krása, nádhera. Ne. Ano. Skvělá volba, mein Führer. Ale nemyslíte, že tohle je lepší? Promiňte, Herr Hitler. Vzkaz od bavorského předsedy vlády von Kahr. Zdá se, že žádají, abych přestal s projevy. Nežádají, přikazují. Kancléř chce platit válečné reparace a uznat Versajskou smlouvu. V důsledku toho může dojít k protestům. Kahr nařídil stav pohotovosti a sám tomu velí. Píše, když Hitler vystoupí, jen všechno rozvíří. Rozvíří. Byl jste na tržišti. A co vy? Víte, kolik dneska stojí bochník chleba? 500 000 marek. 500 000 marek! Kolečko není dost velké, aby ty peníze uvezlo! A on se bojí, že to rozvířím. Řekněte komisaři Kahrovi, že teď není čas mlčet. Teď je čas revoluce. Jistě. Tak, asi to zbylo na mě. Vím, že jste rozčilený. Samozřejmě. Komisař Kahr jedná ukvapeně. Herr Hitler, nesmíte to brát osobně. My oba chceme to též. Teď si von Kahr myslí, že vás nepotřebuje. Musíte mu chytře ukázat, že potřebuje. Že vy máte podporu lidu. Něco vám ukážu.
Tohle je článek redaktora Fritze Gerlicha, který je vcelku pochvalný. Každý, kdo něco znamená, ho čte. A náhodou taky píše projevy komisaři von Károvi. Myslím, že byste ho měl navštívit. Pekla jsem je ráno, doufám, že je máte rád. Určitě jste byl velmi statečný, Herr Hitler. Železný kříž není malé ocenění. Děkuji, drahá. Slyšel jsem vás, Herr Hitler. Jste velmi přesvědčený. Víte, oba stejně věříme, že je třeba politického vůdce, silného hlasu, vedení. Tam někdo se toho musí ujmout. Vyhodit tu Versejskou smlouvu. Odmítnout platit válečné reparace. Válečné reparace. S tím souhlasím. Co je to? Víte, pomáhá mi dělat si při interview poznámky. Co? A když se pak... Tohle není interview. Jak vás to napadlo? Karl je hlupák. Je váš přítel. Ale musí si uvědomit, že nejsem nepřítel. Chce se postavit proti Berlínu? Fajn, já mu nebráním. Měl bych být jeho partner. Ale v základních věcech se rozcházíte. Oba chcete vést. Vést? Já nemám ambice vést. Pokud nám Kár nechá místo ve vládě, nechceme víc. Jen malý kus koláče. Takový. Víte, muž jako vy by se nám hodil. Mohl byste psát pro nás. Za nacionálně socialistickou stranu? Ano. Já nepíšu propagandu. Kdo říká něco o propagandě? Já mluvím o pravdě. Rozlíděte se. Přistěhovalci, Židi. Kradou všechno, pro co dřeme. Němečtí Židé. Každá strana, která přijde k moci, určitě zaručí... Tady mluvíme o Židech! To nejsou občani, nemají práva! Vy máte být nacionalista! A ne mluvit takhle! Žádné kompromisy se Židi! Nikdy! Je to šílenec. Naprostý psychotik. Na scéně je možná přesvědčivý řečník, ale osobně jsem se mu podíval do očí a to, co jsem viděl, bylo hrozivé. A já mám v úmyslu ho zavřít. S veškerou úctou, pane von Káre, musíte s ním jednat opatrně. To jistě budu. Vím, jak jednat s Adolfem Hitlerem. Za víkend to bylo více než 40 politických vražd. Rudí zabili SA a SA zase Rudé. Tedy generál von Lossow a plukovník Zajser mají obavy jako já. No, kdyby moje strana měla hlas ve vládě, možná bychom našli méně násilný způsob sebevyjádření. A právě to jsem připraven vám nabídnout. Za několik týdnů generál Lossow a plukovník Zajser chystají pochod na Berlín. Puč. Chtějí dostat spolkovou vládu pod naši kontrolu. Nechcete se toho puče zúčastnit? Ano, ovšem. Tak musíte být velice potichu. Můžete mluvit a budit dojem obvyklé činnosti. Ale taky mi musíte slíbit, jestli chcete hrát nějakou roli v naší vládě, že už nebude žádné násilí. Berlín si nesmí myslet, že proti ním něco chystáme.
Máte moji podporu. Držte své muže v klidu. To nedokážu. Dokážete. Jste vůdce. Poslouchají vás. Zaplatím jim. To není otázka peněz, jde tu o princip. Když je někde na blízku rudý, budou bojovat. Dobře. Je mi jedno, jak to uděláte. Jen je držte v klidu. Ten neposlechne. Najdeme něco jiného. Nějakou loutku. Zaberte to. Tak, jak se daří otci, hezky? Dobře, generále Ludendorffe, posílá pozdrav. Kdo je to? Představuji vám pana Hitlera. Myslím, že jste ho potkal na jednom z večírků kapitána Göringa. Tak, co si přejete? Ne, to už je moc, povolit. Vaš excelence je ten hrdinský vůdce nacionální pravice. Já jsem jen pouhý mluvčí. Ne, víc. Říkal jsem si, že bych s vámi mohl probrat svůj malý plán. Věříme, že získáme podporu vaší excelence. Podporu? Pro co? My chystáme přesun moci. Bavorský komisař von Kahr moudře přiměl nacionální socialisty k pochodu na Berlín. No, dobře pro vás. Ti idioti v Reichstagu se vůbec nepoučili, tak je vykopněte. Tuhle zemi musí zase vést praví Němci, tak jako za Bismarcka. Já jsem ho znal. Bože můj, to byl člověk. Tak, co ten plán? Dokážete ho provést? Nebudu ze sebe dělat hlupáka. Excelence, my plně věříme v úspěch. Mimochodem příští týden mluvím v cirkusu Kron. Byl bych poctěn vaši návštěvu. Dlouhá léta, přátelé, jsem byl jak vězeň. Pásku přes oči, odrážel jsem rády ze všech stran. Čím jsem si takový trest zasloužil? Ani jsem nevěděl, kdo je mu nepřítel. Nevinná oběť chtivosti, nenávisti a prohnanosti. V posledních letech jsme tak trpěli všichni. Německo víc, než kdo z nás. A přesto není třeba žít v temnotě. K obratu v mém životě došlo, když jsem si strhl pásku z očí. A uviděl jsem nepřítele, našeho nepřítele, Židy. My ho poznáváme! Nikdo neodejde, nikdo. Vidíme, jak jeho zkaženost a chtivost ochromují srdce této velké země. Musíme tu hlavu zašlápnout. Musíme vyhubit ten mor našeho národa. Co dnes řekneme, to se brzy zapomene. Co uděláme, bude žít tisíce let. Co se děje? Losov řekl, že máme čekat další dva týdny, než přikročí k akci. Zajser byl v Berlíně. Na důležité schůzi. Kahr mě nepřijal. Ale za dva dny se chystá oslovit pravicové politické kliky v jedné z jejich pivnic. Všechny. Tedy kromě vás. Obelstí vás, chlapčem. Má jasně v úmyslu vytvořit koalici se všemi vašimi konkurenty a sestavit novou vládu bez vás. Přizval vás k tomu prostě proto, aby vás umlčel. Tak vyrazíme bez nich. Obsadíme Mnichov. Potáhneme na Berlín. Lidé jsou s námi. Poslouchejte. Pánové, přišel náš čas.
postavím si Károvi tady. Rem a jeho muži počkají tady. Obklíčíme kasárna. A útok. Až to bude bezpečné, zatelefonuji Rémovi do pivnice. Polovina mých mužů přeruší linky v telefonní centrále. Ostatní zajistí armádní kasárna. Žádná informace mimo Mnichov, dokud neřeknu. Pánové, vím, že se to říká často a ze srdce, ale ne tak jako dnes večer. Bůh a německý lid, buď s nám. Jsme bratři, ty a já. Zapíšeme se do historie. Vaše doklady, prosím. Nemohl jsem v noci spát z jeho projevu. Jeho popularita roste. Lidé neznají pravdu. Klid, budou jí znát. Dnes jednotíme ostatní strany a skončíme s Adolfem Hitlerem. Cirkus je lvů, jsem jejich kročitelkou a víc než krutou krutovládkyní. Zvednu svůj bič a král veškerých džunglí točí se hned a hned se činí. Je tu však puch, před džunglí neutečeš, i když je mír, řev jejich ruší klid. Ty šelmičky se pozabíjet touží, pouze můj bič jim brání do války jít. Plánují steč! Pánové, dějiny nás dovedly na pokraj chaosu a teď máme na vybranou. Lidé a zvěř v tom stejní jsou, drezůru chtějí občasnou. Můžeme s odvahou a vírou skočit na druhou stranu. Čeká tě leká. Národní revoluce začala. Budova je obklíčena. Nikdo nesmí ven. Kdo neposlechne, bude zastřelen. Dovnitř! Jenom klid. Zůstaňte na místech. Máme celý dům obklíčený. Přivez mi Ludendorffa. Promiňte, že jsem vás tak překvapil, ale intriky vám nejsou cizí, že? Ustavuji prozatímní říšskou vládu. Já budu velet policii, generál Ludendorff armádě. A mám funkci pro každého. Chci vaši podporu. Zdá se, že jste to dobře naplánoval. Tak kde je generál Ludendorff? Když vás podporuje, jak říkáte, proč tady není? A tak ten mužíček to spustil, ano? Dejte mi chvilku. Pokračujte! Ovládejte se! Jenom klid! Zůstaňte na místech! Trochu se spustí. Pánové, prosím! Děje. Určitě sem přijde. Ticho! Zachovejte klid, chladní! Posaďte se a zachovejte klid! Je tady. Vaši vůdcové jsou s námi! Připojíte se! Postavíte se za nás! Začíná německá revoluce! Ano. Dobře.
jdeme, jdeme. Stop. Ozbrojená skupina míří ke kasárně. Pozor, už se blížej, už jedu! Klidně, málo! Zpátky! Ústup! Uhnivý cesty! Jak to, že ustoupili? Ústup! To snad není možné! Nikdo neudělal nic správně! Co vaše svědomí? Svědomí? To je židovský vynález! Svědomí. Dovolíte, abychom navštívili své ženy? Mají starost. Ovšem, ovšem, nesmíme trápit ubohé ženy. Mobilizujte armádu! I hned! Co se děje, sakra? Je jich tam nějak moc. Někdo nás musel zradit. Co tu děláte? Kde je Kár a ostatní? Já jsem je pustil. Jejich ženy měly starost. To je v pořádku. Dali mi slovo, že to policii neoznámí. Dobrý bože! Za mnou! Jdem! Jdeme! Vytáhneme do ulic. Půjdeme na ministerstvo války. V cirkusu Krone bylo tehdy 8000 lidí. Jak se dovědí, co se stalo, tak nás podpoří. To jsem já. Musím pryč, všechno se zvrtlo. Nikomu neotvírej. Vezmi děti a tětek tvé matce. Ernste, co je? Zavolám ti tam. Frido! Frido! Znám bezpečné místo. Doprava a rovně. Strašíte děti. Jděte otevřít. Jděte. No, Frido. Mami! Mami!
Einsteinu otevřete! My víme, že tam je! Frau Hanfsteinu otevřete! Půjdete s námi! Tak jdeme! Jdeme! Herr Hitler! Tohle chtějí. Přesně tohle chtějí. Drží hladovku. Když nebude svědčit, nebo hůř. Když zemře, tak zavřou všechny, včetně nás. Ty jsi zešílel. Někdo ten puč musí odskákat, pro boha, byla to vlastizrada. Své muže neposlechne. Ale tebe má rád. Stačí, když pozvedneš jeho sebedůvěru. Heleno! Závisí na tom náš život, naše budoucnost. Sama jsem je pekla. Neztrácejte naději. Tolik lidí ve vás věří. A vy? Na první pohled jsem věděla, že jste velký muž. Budeme pokračovat. Generále Ludendorffe, jste obviněn z vlastizrady. Vaše prohlášení? Nevinen. Adolfe Hitlere, jste obviněn z vlastizrady. Vaše prohlášení? Vinen. Herr Hitler, jste německý občan? Ptáte se na kus papíru? Nebo na krev, kterou mám v žilách? Odpovězte mi. Ne. V listopadu loňského roku jste vedl puč proti bavorskému státu a německé říši.
Pod hrozbou jste k tomu donutil komisaře Kára, generála Losova a plukovníka Zajsra. Jste obviněn z vlastizrady a nazván nepřítelem státu. Když vám zloděj ukradne peníze a vy mu je vezmete, jste potom taky zloděj? V roce 1918 nás zradili listopadoví zločinci, kteří se prohlašovali za naše vůdce, ukončili válku podpisem Versajské smlouvy. A to je vlastizrada. Tohle má být výslech, ne projev. Já jsem si bral zpátky to, co nám před 5 lety ukradli. Především právo. Právo. Bránit se proti přáním neschopného parlamentu. Nebylo to silou, nebylo to silou. Měl jsem podporu komisaře Kára. Proč nesoudíte jeho? Pokud jsem něčím vinen, pak tím, že jsem bojoval, abych bránil práva německého lidu. On je fascinující. Fritzi, prosím tě, co je ti? Prosím, jen... Sedni si. Otevři mi. Co je? Dneska jsem byl přesvědčený, že tím to skončí. Že ho ukážou chladnokrevného a psychotického. A oni ho oslavovali. Hitler se postavil před soudní síň a prohlásil, že jenom chce zase vrátit stát jeho lidu. A lidi mu věřili. I soudce to zaujalo. Přečetl nás. Koho přečetl? Lidi. Viděla jsi ho. To není člověk. Zkoumal lidi, aby byli jako oni, ale objevil jenom náš strach a nenávist. A teď všichni běžíme k monstru, od kterého máme utíkat. Mimořádná doba vyžaduje mimořádné prostředky. Tohle si kdysi řekl, když všichni ti opilci v pivnicích po sobě házeli čbánky. Já řekla, že to není k dobrému. Tehdy. Tak pojď domů, udělám ti něco k jídlu. Fritzi? Děkuju. Za co? Zastavte tisk! Zastavit tisk! Zastavte tisk! Uděláme novou první stránku! Poslouchejte, všichni! Máme novou první stranu! Večer před pučem komisař von Kahr chtěl slíbit iniciativu, která by vedla k obratu v této zemi. Kdyby ho vyslechli. Vím to. Já jsem to psal. Dnes jsme hlasem zdravého rozumu my. Tady. Dějiny nás dovedly na pokraj chaosu a my teď máme na vybranou. Buď můžeme skočit do té propasti, nebo s odvahou a vírou přeskočit na druhou stranu. Požaduji svobodu! Ta propast je Hitlerova strana nacionálního socialismu. Strana intolerance a nenávist, falešných představ a falešné naděje. Propast nesmyslů a jasných lží. Je to agitátor, který věří, že náš strach předběhne náš rozum. A to nejhorší, co můžeme udělat, je nedělat nic. Takže teď do práce. Ta bestie. Zráce! Generále Ludendorffe,
Soud vás shledal nevinným a propouští vás z vazby. Herr Hitler. Soud vás shledal vinným z vlastizrady. Ano. A tímto jste odsouzen k pokutě 200 zlatých marek. A k 5 letům v landsbergském vězení. Můžete žádat o podmíněné propuštění za 9 měsíců. Konec první části. Hráli v českém znění Jiří Prágr, Pavel Vondra, Jan Šťastný, Lucie Juřičková, Martin Zahálka, Roman Hájek, Petra Tišnovská, René Slováčková, Radek Kuchař, Marek Vašut, Dalimil Klapka, Milan Slepička, Marcel Rošecký, Jindřich Hinke, Ivo Novák, Monika Šulerová a další. České znění připravili vedoucí dramaturg Michael Málek, dramaturg Kateřina Lachmanová, překlad Olga Pavlová, texty písní Jaroslav Machek, zvuk Zdeněk Hrubý, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce František Seidl, dialogy a režie Jan Schánilec. Vyrobila Česká televize 2005.